Tak jestli dělat certifikaci nebo nedělat certifikaci společenské odpovědnosti, to je otázka. Já mám na ní dva pohledy. Já bych byla velice ráda, aby nedošlo nikdy k tomu, že ta certifikace bude povinná. Protože to, že firma chce být společensky odpovědná, je o dobrovolném závazku a o tom, že ta firma sama chce. V případě, že bude muset něco dělat a bude to povinností, tak už se nikdy nedocílí toho, že prostě je to od srdce a že ta firma chce sama. Certifikace v oblasti CSR není možná. Existuje nějaký ISO standard, tuším 26 tisíc, který, řekněme, definuje společenskou odpovědnost, ale ten není certifikovatelný. To znamená, dneska nemůžete na českém trhu dostat certifikát o tom, že jste společensky odpovědná firma. Pokud někdo tvrdí opak, tak si myslím, že mate a že se snaží na tom vyřížovat nějaké peníze, protože bude ty certifikáty prostě udělovat nebo je ověřovat. Ta certifikace může být různá. Prostě spoustu auditorských firm nabízí různé formy auditů. Je to spíše na firmě, aby si vybrala to, co jí vyhovuje. My třeba používáme LBG metodiku Standard odpovědná firma, která nám umožňuje srovnání na českém trhu s ostatními firmami v oblasti, kolik prostředků věnují na filantropii, což je docela zajímavá informace pro to, aby prostě se třeba člověk rozhodl nebo měl argumenty i pro vedení firmy. Já jsem relativně odpůrce certifikace v této oblasti, protože každá ta firma, jak jsem se snažil na začátku definovat, podniká v úplně jiném prostředí a ono se velmi špatně porovnávají hrušky s jabkama nebo různé sektory. Když jsme servisní firma nebo firma, která obchoduje se službami, tak jsme samozřejmě v úplně jiné pozici než firma, která vyrábí. Další věcí jsou audity, kde já v nich vidím velkou přidanou hodnotu, protože ty audity vám dají zpětnou vazbu a můžou vám říct, co děláte dobře nebo co děláte špatně. My věci, které souvisí s tou společenskou odpovědností, tak necháváme spíš ověřovat ty naše partnery. To, že něco funguje nebo má smysl, tak nám řekne to okolí. Ty neziskové organizace, které do toho jsou zapojeny, nebo se kterými ten program děláme, nebo kterým ten program představíme. Když se bavíme o, řekněme, genderových věcech, tak Gender Studies je organizace, která je schopna vám určitě říct, jestli to děláte dobře nebo špatně. Když se bavíte o právě, já nevím, etice podnikání a životním prostředí, tak Ekologický právní servis je právě ta organizace, na kterou by člověk se obrátil, pokud by diskutoval tyhle ty věci. V okamžiku, kdy se bavíte o snižování emisí, tak je tady Hnutí Duha, které prostě realizuje projekty v téhleté oblasti a které se velmi angažuje. To znamená, když se snažíme snižovat emise, tak první, kdo by mě napadl, je třeba to Hnutí Duha, se kterým bych ty záměry konzultoval. Já si úplně nejsem jistá, jestli certifikát změní smýšlení lidí. Ale může to být jenom můj osobní názor. Ale já si daleko spíš myslím, že jsou to ty konkrétní kroky, které lidi v lokalitách, kde IKEA působí, uvidí. Když uvidí, že vlastně podporujeme veřejnou dopravu, že snižujeme, že jsme o 40% snížili spotřebu energie od roku 2005 a budeme o tom mluvit a budeme ukazovat, jak. Když uvidí, že máme zodpovědnost za naše dodavatele a že vlastně tlačíme potažmo k tomu, aby se chovali zodpovědně, nejenom my, ale i oni. Tak jako já si myslím, že tyhle konkrétní kroky jsou daleko důležitější než jakýkoliv kus papíru a certifikát.